Máš pyžamko? Tam se spinká. Ne. Ty budeš mít pyžamko na sobě pořád? Jo. Jo. A ty budeš pořád v postýlce dneska? Jo. Jo. Ty se nepůjdeš koupat za babi? Koupat se půjdeš? Jo. Jo. A budeš jezdit na kouzlačce? No. Ne? A koupíme do Brudku? Co bys chtěla koupit? Borůvky? Ne? Buchtičku? Bo. Táto, co je bo? Bonbonky? Jo. Bonbonky. A nechceš radši masíčko a bramburky k obědu? Bonbonky? Jo. A budeš chtít zmrzku? Ne? Bonbonky? A nebo tu myšku, jak ti koupil včera táta? Myšku? Ta byla taky dobrá? To bylo jak bonbonky? Jo? To jo? No tak uvidíme, když budeš hodná. Tak třeba budou i bonbonky. Nebo myška? Myška. Koupí táta myšku? Jo. Ty si ji koupíš? Jo. A teď budeme čůrat, jo? Jo.